Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla a vypočítejte. Vidím, že mi tady Matýsek ještě vysvětluje odčítání s rozkladem, pro jistotu ještě Matýska požádám, aby mě to na tabuli. Na své kouzelné vysvětlil podrobněji, pro jistotu. 12 minus 7 chce vypočítat. A chce to vypočítat s rozkladem. Nejdřív se chce dostat na desítku, takže si z těch sedmi samozřejmě veme dvě, aby to byl výsledek 10. A teď mi ještě z těch sedmi, kolik 5 zbylo, rozložil na 2 a 5. 12 minus 2, to nám ukáže jak se dostal na tu desítku a teďka ještě za tu desítku odečte pět. Kolik je to? Pět. Deset bez pětí pět. A teďka nerozloží, ale odečte na jednou všech sedm. A to je také 5. Výborně. Takže bez rozkladu i s rozkladem je výsledek stejný. Tak, vrátíme se do cvičení a zkusíme to jako matýsek. 12 minus 7 nevěděl, ale udělal to s rozkladem. Nejdříve 12 minus 2 a potom ještě minus 5. Sedmičku rozdělil na 2 a 5. Tak 12 minus 2 rovná se 10, 10 minus 5 rovná se 5. Tohle je s rozkladem, a když Mínus 2, minus 5 odečtu na jednou, tak je to také. Výsledek rovný 5, 12, minus 7 rovná se 5. Tak zkusíme 12 minus 9 a zkusíme to na číselné ose. 12, označím tady 12 a mám počítat minus 9. Z paměti to nevím, kdo to ví z paměti, tak vyhrál, ale já musím přes desítku. 12 minus, takže na desítku. 1, 2. Minus 2. Zapíši do příkladu. No ale ne jenom 2, minus 9, takže ještě dalších 7, protože 9 rozdělím na 2 a 7. Takže ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Minus 7. Rovná se. Mínus 2, to bylo 10 a minus těch dalších 7 rovná se 3. Tak. No a nyní to vymeme najednou. Minus 2, minus 7, vlastně minus 9, rovná se minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9. Pro kontrolu jsem to poskákal. Takže je to znovu rovno 3. Tak, vrátíme se do cvičení. Tady jsme byli. Tak, 12 minus 9. Zjistili jsme, že se to rovná 3. A můžeme to zkontrolovat rozkladem. Minus 2 rovná se 10, minus 7 rovná se 3. 12 minus 4. Zkusím to třeba i na dopočítadle. Tak, odčítání. 12 minus 4. Tak, co se mi tam vejde? Devítka? Ne, to se mi tam nevejde. Osm, rovná se osm. Tak, a tady si můžeme také ukázat ten rozklad. Tady je desítka, takže tu čtyřku takhle rozřízneme a vidíte, rozložíme na dvě do deseti, no a náhodou ještě dvě za desítku. Výborně, takže si to uděláme v příkladu 12 minus 4, rovná se, ten rozklad byl lehký, minus 2, minus 2, rovná se 8, takže 12 minus 4, rovná se 8. Ještě jeden příklad, 12 minus 6. To je lehký příklad, to už teďka vím, já jsem to tuhle počítal, rovná se 6, ale nemusím si věřit. Můžu si to zkontrolovat pomocí rozkladu. Čili nejdřív 2 do 10 a ze 6 ještě další 4 za desítku. Bez 2 10, bez 4 6. Ano, měl jsem pravdu. No a vy, abyste měli i v dalších třech příkladech také pravdu.